Bylo to z umělého oplodnění. Já jsem prostě strašně chtěla dítě, ale vždycky jsem měla trochu smůlu na chlapy. Teda na tebe ne. Já už jsem vlastně vůbec nedoufala, že někoho takového ještě někdy potkám. Pak se to se běhlo hrozně rychle. Já jsem najednou byla těhotná, pak zase objevil ty a já jsem po tebe strašně nechtěla přijít. Mala si mi to povedať hneď. Jo, měla, máš pravdu. Já jsem se hrozně bála. Pravda. Aj mňa to strašne mrzí. Mrzí ma to, pretože si super baba. Vidíš? Veď ja sa na teba ani nedokážem hnevať. Lenže ty teraz budeš mama a celý život sa ti otočí hore nohami. Na to ja ešte nie som pripravený. Navyše asi budem chcieť vlastné dieťa. Teda nie teraz, asi niekedy v budúcnosti. Jasně. Ja ti hlavne želám to najlepšie, aby si sa v živote mala dobre a chcem, aby si vedela, že ťa mám strašne rád. A hlavne chcem, aby si našla nejakého fajn chlapa. Pretože po dnešku to medzi nami dvomi asi nepôjde. Já tě mám taky ráda.